Je to na vás. Příběhy lidí, jejichž osudy nesmí být zapomenuty. Nit našeho života se vine labirintem tohoto světa a tohoto času, ale možná se vine i labirintem celých věků. V dnešním pořadu Pamětníci nám bude vyprávět svůj příběh psycholožka, která se vydala na dobrodružnou cestu za poznáním lidské duše i vyšších světů. Našimi průvodci budou andělské hlasy z koncertu Claudia Monteverdiho. Na vlnách šestky Českého rozhlasu vám přeje příjemně strávené chvíle Milan Hanuš. Se říct, že bych ten život pojímala z určité jedné roviny. Já si myslím, že bych ho rozdělila tak zhruba do 10 životů, ale každý ten úsek měl zřejmě svůj nějaký význam, cíl a úkol dovést člověka tam, kde vlastně se nachází právě dnes. Přednášky a meditační semináře Marty Foučkové si získaly za uplynulých 10 let oblibu, alespoň u těch, kterým se říká hledající. A je zajímavé, že počet lidí pociťujících žízeň, duchovní žízeň, neklesá, navzdory duchu doby, holdujícímu spíše přízemnějším požitkům. Na jednom z letošních seminářů jsem paní Martu Foučkovou poznal osobně. V přednáškách se občas zmínila i o svém životě a zmínky to byly věru zajímavé. Po několika týdnech jsme se sešli podruhé, tentokrát k jejímu vyprávění. Tak já si myslím, že jsem dostala obrovský dar, že jsem se mohla narodit právě v rodině prostých, ale krásných, vyvinutých, citlivých, vnímavých, inteligentních lidí. Byť žili prostředí velmi prostém na venkově, můžu říct přímo na samotě, Divišov, Benešov, samota Doly. To je prostě to nejkrásnější, co jsem v životě asi mohla prožít. Byť to dětství bylo velice těžké, protože jsme my 4 děti museli všichni pracovat, museli jsme pomáhat rodičům a denně plnit ty úkoly, které jsme museli udělat, ale naučilo nás to úžasné soudržnosti, trpělivosti, oddanosti té rodině, lásce k té rodině. A hlavně bych řekla, já jsem ten kraj nebo to místo, kde jsem se narodila, neskutečně milovala. Čili vztah k přírodě. Vztah k přírodě, protože to je samota, bývalý mlýn, přestavěný, teda tatínek ho přestavěl. Ten tatínek pro mě byl takovou nádhernou bytostí. Já jsem si myslela, že všichni tatínkové jsou stejní, když jsem pak vyšla do života, tak jsem zjistila, že vůbec ne. Protože tatínek všechno uměl, na všechno jsme se ho mohli zeptat, všemu rozuměl, zajímal se o politiku, o umění, nádherně maloval, byl to takový, vše uměl. Člověk by řekl, že byl samotář, když byl na samotě. No vůbec ne, on právě celému tomu okolí pomáhal, zejména ve válce, kdy ti lidé byli v potížích, takže vím také, že třeba v těch 2 stráních kopal hluboké takové šachty. My jsme jako děti nesměli říct, že to tam teda vyrábí, ale on to dělal proto, aby těm sedlákům tam mohl schovat obilí. Takže to byla taková obětavá duše, která se dneska, já nevím, v životě jsem se s ní setkala snad už jenom 2krát, 3krát s takovou bytostí, jako byl můj tatínek. A samozřejmě maminka nebyla za ním pozadu. To byl taky takový nádherný člověk, která to tam všechno organizovala, řídila, dřela. No, to úžasné. Vypadá téměř idylicky. Neidealizuju si to, ale jaká to byla doba?
Tak já jsem se narodila před válkou prakticky v roce 1937 a během té války to byla právě taková stěžejní doba, kdy ten náš tatínek nebo ta maminka oba dva těm lidem v tom okolí nejvíc pomáhali. No a to dětství to do sebe tak nějak jako vstřebá a máte pak tu představu, že musíte pomáhat každému, když vyjdete z těch střevíčků toho dětství. Byli jste vychováváni ve víře? Byli jsme vychováváni v katolické víře, což bylo úžasné, protože to zachovávalo zvyky Vánoc, Velikonoc, dušiček, všechny hody boží, včetně Ducha svatého, kdy si vzpomínám, že maminka lámala větvičky, dávala je za obrázky. Měla jste ráda knihy? To mě provázelo od malička, ale problém spočíval v tom, že se muselo hodně pracovat, takže já jsem vždycky přivítala, že je potřeba dojít na pást husy, takže jsem se vytratila s knížkou a tam jsem měla právě ten čas pro sebe. Jak to vypadalo se školami, kam jste chodila za protektorátu a zejména potom? To byla obecná škola v Divišově, škoda, že ji zbořili, protože to byla taková klasika, stará školička přilepená k faře. Já si myslím, že by to byla dneska památka. No a potom do měšťanské školy, to jsem chodila do takové velké budovy, ale na to mám taky krásné vzpomínky, protože jsem buď měla štěstí na učitele, nebo mě to zajímalo a bavilo. Zejména češtinář, to byl takový koumák, který už v té době mluvil o tom, že bude atomová energie a že člověk možná bude mít jenom pilulku, která na celý den mu vynahradí jídlo, což pro mě bylo úplně fantastické, že já jsem nerada jedla a říkala jsem si, tak až vyrostu, tak už to bude a už nebudu muset se věnovat žádnému schánění potravin a stačí ta pilulka, budu si moc číst. Já jsem opravdu hodně a ráda četla. No, skončila válka, vám bylo 7-8 let a blížil se ten rok přelomu a převratu a změn velkých. Jak vaše rodina proplula těmito změnami? Já bych řekla velice těžce, protože tam to, co budovali celý život, políčko k políčku přidávali tím, že obhospodařovali tu půdu, pracně sbírali kamení, protože to byly opravdu stráně. Tak pak jim to komunisté sebrali, museli chodit do družstva a vím, že jednou jsem přijela, maminka plakala, jsem říkala, mami, co se stalo? No, dneska jsme dřeli na půl piva. Podívej se, tohle to jsme dostali za celý den dřiny, kdy jsme tady sušili seno. Byl ale krásný postoj těch mých rodičů, kdy maminka říkala, no do hrobu si to nevemem, tak ať je to tak, jak to je. Oni žili opravdu v souladu s tou boží vůlí. Tenkrát v 50. letech byla ta ideologie velice ateistická. Jak jste to přijímala a vnímala? Jak jste to přežila? Tím, že jsem chodila do gymnázia, tak jsem četla a nějak jsem to na sebe asi nenechala moc působit, ale pocítila jsem to velice dobře. Když jsem udělala maturitu, a to celkem úspěšně, tak už jsem neměla šanci jít dál, protože když jsem se hlásila do Budějovic na pedagogickou fakultu, tak mi přišlo zamítnuto. A protože já jsem takový člověk, který se prostě nevzdává, tak jsem sedla na první vlak, jela jsem do Budějovic a chtěla jsem vědět, kde jsem udělala chybu při těch přijímacích pohovorech. No a ten pan děkan byl vstřícný člověk, otevřel ty desky a říká, ne, tak to, co jste tady předvedla, to bylo na výbornou, ale máte tady nepřijímat, vykřičník červeně, podívejte se, ještě to tu máme podtrháno. Samozřejmě, že jsem cestou domů neviděla na oči, protože jsem měla představu, že je konec světa a on nebyl, já jsem do těch Budějovic neměla jet studovat, měla jsem být někde úplně jinde, jenomže to člověk pochopí, až když se na ten život dívá z toho dlouhého pohledu zpátky, kde to těch bylo 10 jinde? životů.
Kde to bylo jinde. No tak právě jsem se pak dostala na Filozofickou fakultu a to už pak jsem vlastně obešla všechny ty zákazy, příkazy a tím jsem mohla vystudovat a promovala jsem v roce 1965. Sice o 7 let déle, předtím jsem učila, abych teda si taky trošičku udělala praxi na těch nižších stupních, ale ono nic není k zahození, všechno je tak nádherně dobré, že si to nikdo neumí ani představit. A vás čím dál tím víc přitahovala psychologie, nebo vy jste tu psychologii přímo studovala v těch 60. letech? Tak na té filozofické fakultě jsem ji studovala, ale pravdou je, že mě přitahovala vlastně pořád. Už jako dítě jsem si kladla otázky, proč ten je takový a ten je takový. Jenomže i ta psychologie přece jenom byla tak trochu, abych řekl, nakažená tím materialismem. Byla to psychologie svého druhu, psychologie bez duše. To sice máte pravdu, já vím, na co se ptáte, ale mně pomohlo nesmírně to, že já jsem ve 3. ročníku. Když jsem přišla na vysokou školu, tak jsem potkala manžela, vzali jsme se a měli jsme za 2 roky dcerku. A tím, že jsem měla dcerku, tak už mě to zase drželo, ani ne tak v té teorii, jako spíš v té praxi. V té době se zakládaly jesle, celotýdenní jesle a já jsem měla obrovské štěstí, že mojí potom teda i vedoucí diplomové práce byla docentka Taxová, která mě velice krásně pomohla v té orientaci na to lidství v té psychologii. Takže já jsem tu diplomovou práci potom zaměřila na zkoumání malých dětí, jak to vlastně vypadá s malým dítětem, když ho dají do jeslí, když se nachází v dětském domově a jak je to, když se nachází doma, tedy jakou péči má doma. No a ta diplomová práce mě samotnou natolik překvapila a oslovila, že jsem říkala, no v tomhle musím pokračovat, protože ty děti v těch kolektivních zařízeních se nesmějí ničit. Takže já už jsem byla takový kverulant a už v té době, kdy jsem se snažila zařazovat, teda posléze, potom jsem se dostala na vysokou školu, takže jsem se snažila i do těch přednášek zařazovat pro ty lidi, prosím vás, buďte ke svým dětem jiní než to, co se tady nabízí. Vlastně díky tomu tlaku, který k nám šel z toho východu, protože tam jsem měla možnost to vidět, jak to tam vypadalo. Kdy to bylo? V roce 61. Když jste pořád kolem sebe slyšela, že je to ten vzor? Jak je to ten vzor, tak jsem se ho chtěla teda vždycky na vlastní kůži, takže jsem tam jela teda na výlet, samozřejmě jsem si zaplatila, nevím, tenkrát to byly krvavý peníze, který jsem celý rok po kousíčkách střádala a tam jsem teda málem došla k tomu, že mě zavřeli. Každopádně mě chtěli okamžitě odeslat zpátky prvním vlakem, protože jsem se jakoby ztratila. Já jsem se teda ztratila úmyslně, protože jsem se tam propletla do těch uliček a vlezla jsem do jednoho domu, kde jsem teda viděla, že vlastně v 3pokojovém bytě bydlely 4 rodiny. V každém pokoji 1 rodina, ale ještě i rodina na té chodbě. A když mě tam teda přivítali, byli velice hodní těch lidí, mi tam bylo a do dneska je mi hrozně líto. Tak tam měli postavený postýlky u stěny. A já jsem říkala, vy máte děti, kde máte ty děti? V celotýdenních jeslích. My si je přinášíme a to víte, ty postýlky, to bychom se sem nevešli celý týden, to tady máme rozložené jenom v sobotu a v neděli, takže jsem viděla tu jejich dokonalost. Proto jsem proti tomu tak jako vystupovala. Cesta Marty Foučkové k jejímu nejvlastnějšímu uplatnění a určení nebyla snadná. Ani doba duchovním hledačům příliš nepřála. Protože jsem hodně četla a četla jsem i tu Bibli, četla jsem i jiné věci, tak já jsem prakticky nějakým způsobem se postavila kriticky i k tomu, v čem jsem byla vychovaná. Ne v čem jsem byla vychovaná, to bylo krásné, ale to, co se prezentovalo
ať už v katechismu nebo v nějakých těchto takzvaných duchovních vědách. A mě tam naprosto vadila ta dogmata. To jsem nestrávila. Chybělo vysvětlení. Je nebe a je peklo. A ten, kdo nezvládne ten život, dostane se do pekla. No, to snad ne. Já jsem přemýšlela o tom, že to není ani jako možné, že ten člověk, který by se tedy dostal na věky do pekla, tak by neměl vůbec šanci nějakým způsobem opravit to, co udělal chybně. To jsem si zase říkala, vždyť ten Bůh, jak já si ho jako dítě i představuju, jako nesmírnou lásku, jako vševesmírnou lásku, tak to mi do toho prostě nezapadá. Tak já jsem se vlastně z toho církevnictví nějakým způsobem vyřadila. Čímž bych vysvětlila to, že vlastně jsem stála trošku někde jinde. Ale to nebyl ateismus. Ano, to bylo prostě jiné pojetí života, jiný postoj k tomu, co jsem si přinesla i z toho dětství. Pomohlo vám nějaké setkání v těchto otázkách a v tom hledání vašem individuálním nebo vašeho přístupu k víře? Právě tady zapadá do sebe těch, jak jsem řekla, 10 životů, to bylo tedy nadnesené samozřejmě, ale možná jsme přeskočili ten úsek, kdy jsem prožívala víceméně nejtěžší údobí svého života, kdy jsem byla se 2 malými dětmi, bez prostředků, studovala jsem přitom, takové ty další těžkosti, o kterých bych skoro ani nemluvila, ale shrnuje pod jeden pojem velké psychické utrpení. Jednak jsem pracovala jako psycholog v záchytu několik let a to bylo také velké utrpení. Zpočátku jsem jezdila domů a tekly mi slzy z očí a nemohla jsem je zastavit. To je tak konec 60. let? To bylo hned, když jsem skončila, po promoci jsem nastoupila právě do toho dětský domov třídící se to jmenovalo, dneska je to dětský domov diagnostický a tam mi prošlo 997 dětí rukama a já jsem věděla, že tomu ani jednomu tomu dítěti nepomohu, pokud mu nedám rodinu a já mu tu rodinu dát nemohu. Tak to byl takový úsek, pak jsem si prožila svůj osobní úsek, velice těžký. Zůstala jste sama? Nezůstala jsem sama, nejsem sama dodnes, ale prakticky jsem sama obě ty děti vychovala. To by byl jeden román a jedna velká historie, to by bylo těch 10 životů možná ještě znásobených, ale tak to už tak někdy v životě je. Ale stěžejní pro mě bylo, že jsem v jedné době četla víc duchovní literatury, možná víc než nějaké jiné. Byla to ta doba, kdy ty děti byly ještě malé a kdy jsem někdy nevěděla vlastně, co bude zítra, jak budu ten zítřek řešit. Takže jsem víc četla třeba Norberta Čapka z Unitárie ty věci a potkala jsem se s mojí, respektive k nám chodila na návštěvu moje spolužačka z filozofické fakulty a jednou přinesla horoskop její vypracovaný nějakým astrologem. A mně se to moc líbilo, protože tam bylo víc věcí ještě, než které ona o sobě věděla, které já jsem nějak u ní tušila. A poprosila jsem ji, jestli by mě k němu také dovedla. A ona se 3 roky k tomu neměla, vždycky se vymluvila, že tam buď vede někoho jiného, nebo že nemá čas. A jednou přišla moje dcerka domů po těch 3 letech zhruba a říká, maminko, nech všeho, já ti něco musím říct, něco se mi stalo. Tak jsem všeho opravdu nechala vaření a šla jsem ji vyslechnout. Maminko, tady ti dávám telefon, potkal mě jeden pán a řekl, že ho hledáš. Mami, prosím tě, hledáš ho? Já říkám, třeba ho hledám, já nevím. Máme mu zavolat a máme za ním přijít. Tak jsme mu zavolali, otevřeli se dveře a on to byl pan inženýr Otakar Solnář, který měl první vilu od té naší samoty nejblíž, na kraji toho Divišova. Díval se na mě a říká, dítě, já tě znám. A já jsem se na něj díval a říkám, já vás taky znám. Sice jen tak matně, ale tak něco z dětství si tam pamatuju, že jste jezdil do Divišova. A tím vlastně se mi otevřely dveře do duchovního světa, protože to byl geniální astrolog, opravdu jako na slovo vzatý. A to byl ten astrolog, který udělal ten horoskop vaší přítelkyně? Ano, to byl on. To byl on. On si mě tímto způsobem našel.
pravidelném pořadu Pamětníci na stanici Českého rozhlasu 6 posloucháme životní příběh Marty Foučkové, psycholožky, která strázním života čelila po svém a vydala se nevyšlapanou duchovní cestou. Čili pan Solnář, jak se to tak v duchovní literatuře říká, se stal vaším duchovním učitelem neboli guru. Ano, se stal mým duchovním učitelem. Ano. Vynikajícím, výborným. To byla tak láskyplná osobnost. Jak probíhala moudrá. ta takzvaná iniciace, to zasvěcování do duchovního života? No tak pokud bych teda řekla to, další co život. Mohu říct, další život, přesně tak. Ale to, co jako z toho mohu říct, tak udělal můj astrologický výpočet a zeptal se mě, jestli chci jít mystickou cestou. Samozřejmě, že jsem zajásala, že to je to pravé, o čem už jsem četla, ale nevěděla jsem samozřejmě, jakým způsobem se postupuje. Takže mi přinesl materiály a vysvětlil mi, co mám dělat, jak mám pracovat. No a tenkrát ta mystická cesta byla tajná, byla totalita. I k němu mohl přijít jenom, kdo se znal s někým a on si udělal astrologický výpočet, protože i on musel být chráněn. No a když jsem udělala tu 7letou střední mystickou cestu, tak se mě opět zeptal, jestli chci jít ještě dál, tak samozřejmě jsem opět zajásala, možná ještě víc. A řekla jsem samozřejmě, chci jít ještě dál, to je cíl všech životů, to je cíl tady pobytu na zemi a dostala jsem 2měsíční lhůtu. No a jak už to bývá, tak ta zkouška v těch 2 měsících, myslím, byla ta nejtěžší zkouška vůbec, kterou tady člověk na zemi může ustát. Pokušení. Je to takové opravdu velké pokušení, které musíte prostě zpracovat, rozpustit. Sám to člověk nedokáže, musí poprosit ty božské síly, celý ten božský kosmický svět, aby mu pomohl. No a pak se ukáže, když to teda jako ustojíte, tak se ukáže, jak to bylo blahodárné, protože pokud by to člověk nezvládl, tak pak by následovalo dost velké utrpení zase trošičku jiného rázu, jiného charakteru. Měla jste nějaký zážitek, kdy jste opravdu ve vlastní duši cítila, že to působí, to s velkým T? Tak těch zážitků, kdy vás přesvědčí ten kosmický svět o tom, že jste s ním a že on je s vámi, těch je tolik, že je tady ani bych nemohla vyprávět, protože to bychom tu byli do zítra. Tomu předchází celá škála drobných, malých, zdánlivě nevýznamných, takzvaných jakoby náhod, ale náhoda neexistuje. Jsou to prostě drobnosti, které vás vedou a které nakonec vám ty dveře otevřou. Když řeknu, že jsem se opravdu setkala s bytostí, s božskou bytostí, téměř hmatatelnou bytostí, tak jako to zní trošku jako pohádka, ale zůstaňme tedy na úrovni pohádky, že tyto bytosti existují a že když se snažíte jít správně a děláte to, co máte dělat, tak se objevují. Nežila jste vlastně 2 životy? Jste chodila ke svému duchovnímu učiteli, který vám dával úkoly, jenomže pak jste žila takovým tím úplně normálním životem matky, psycholožky. Jak se vám tyhle 2 roviny v té normalizaci, jak jste dokázala spojovat? Víte, jestli to nebylo trochu schizofrenní? Ne, to se prolíná. Kariéra se žádná nekonala, já jsem zůstala jako odborný asistent na té nejnižší příčce, protože jsem nad sebou měla lidi, kteří byli zase na té jiné straně. Čili to byla normalizace vlastně. Normalizace jsem jim zrovna neseděla, nevyhovovala, takže mě víceméně přetěžovali prací. Ani se neodvážili vám nabídnout vstup do strany? No to se odvážili a když jsem prohlásila, že vstoupím do strany, až odejdou vojska Varšavské smlouvy a ty, co jsou tady zakopaní, tak už se mnou pak nikdo nebavil a bylo jasný, kam se mě zařadili. Vy totiž tím, že nastoupíte tu duchovní cestu, tak máte obrovskou ochranu. Já jsem tu ochranu cítila na každém kroku.
Je pravdou, že třeba při těch přednáškách, a to byly přednášky pro denní studenty, pro postgraduální studenty, přednášky po celé republice, protože jsem jezdila přednášet psychologii do různých zařízení, takže já jsem tam do toho podtextu vlastně už zařazovala takový ten duchovní potenciál. Chovejte se správně jeden k druhému, buďte láskyplní, chovejte se dobře ke svým dětem, vychovávejte je pokud možno tak, aby ty děti pak stály dobře v tom životě. Dejte jim lásku, protože tu lásku pak zase dostanete zpátky. Někdy jsem se samozřejmě uřekla, protože spoustu věcí už jsem znala z té své práce, z té hloubky i té minulosti. Takže jsem tam něco propašovala, ale zase taková ta ochrana spočívala v tom, že někdo přišel třeba na příští kurz nebo příští přednášku a řekl mi, prosím vás, dneska si dejte pozor, máte tady jedno ucho. Takže jsem velice precizně pracovala zase, abych se neuřekla a ještě tak na okraj v té době ta ochrana přichází i v tom, že přicházejí další lidi ku pomoci. Kromě Otíčka to byly ještě 2 ženy, které byly jasnovidné. Ta jedna paní, ta Maruška, ta byla tak geniálně jasnovidná, že tam, když jsem přišla, říkala jsem, prosím tě, bude z toho něco, dneska jsem se tam teda pořádně uřekla. Tak jsem jenom slyšela, ale ta armáda to za tebe spraví, buď klidná. Já jsem říkala, jaká armáda? No, teď my s tebou spolupracujeme, buď klidná. Takže já jsem šla domů, sice jsem tak 100% klidná nebyla, ale přece jenom jsem důvěřovala tomu vesmírnému komputeru, teda tomu krásnému vesmírnému dění, že se o mě postará, že mě nezavřou. Taky se mi stalo, že jsem byla vyšetřovaná v Bartolomějské, ale zase přišel člověk, než jsem tam byla pozvaná, teda pozvánku už jsem měla, ale než jsem nastoupila, těch 7 ráno, kdy oni tam nechali člověka 3 hodiny vydusit, tak buďte klidná, nikoho neznáte, o nikom jste neslyšela, ty adresy, které tam budou předkládat, no tak to jsou nějací posluchači. To mi přišel říct člověk, který se mi později představil jako kapitán STB. Takže z toho potom opravdu nic nebylo? Nebylo. Sice mě tam vyslýchali, kde máte Bibli a co je v Bibli. Já říkám, no přeci Bible to je stará kniha, to si může přečíst každý. Vy jste ji nečet, takže já jsem se tam ještě tak jako snažila polemicky rozvádět. No, teď jsem neměla čas se k ní vracet, ale až budu mít více času, já si ji zase přečtu, jo? Takže asi takhle jsme tam diskutovali. Ale skončila nám práce na katedře tím, že tu katedru zrušili. A já jsem zůstala vlastně na dlažbě. Do penze jsem jít nechtěla, protože jsem měla 2 roky před penzí. A říkala jsem si, teď toho teprve nejvíc vím a teď teprve těm studentům to můžu říct, teď už je svoboda. Jenomže tam mi zase zavřeli dveře, sice svoboda ano, ale říct jim to nemůžeš. Takže jsem byla z toho taková rozčarovaná. Na Národním výboru mě odmítli dát podporu. To se psal který rok? Přesně 90. Takže jsem ty 2 roky vzdorovala, že do penze nepůjdu, že si tu práci najdu. Co váš duchovní učitel neporadil vám? No ten mi řekl, nech to, když nevíš, co máš dělat, nedělej nic. To byl takový jeho krásný slogan, který dodneska používám, protože když nevíte, co máte dělat, nechte to plavat, ono to nějakým způsobem se stejně vyřeší, protože to už jsou věci stejně osudově dané. No a já jsem vlastně zůstala bez peněz, bez práce, bez podpory a syn ještě studoval na vysoké škole, ještě měl 2 roky. No a penze byla 1800, tak nějak jsem si z toho nic nedělala, přátelé mě občas přinesli tašku jídla, někdo poslal peníze, jednou přišly peníze, Spolek pro ochranu zpěvného ptactva, tak jsem šla na tu adresu poděkovat, ona neexistovala. Prostě byli lidi krásní, bylo to nádherné. Čili v depresi jste nebyla psychicky? Ne. Vy jste to přijala? Já jsem to přijala, i když teda mi bylo trošku smutno z toho, že nemůžu už těm dětem, těm studentům, protože já jsem třeba ty poslední roky jsem začínala s 20 studenty a najednou plná posluchárna, ke konci roku jich bylo 120, takže potom se mi trošku stýskalo. Ale
pan Bažant z Novotného Lávky, kde si ustavili nějakou sekci léčitelů, mě požádal, abych tam udělala přednášku. Tak já první cesta moje vedla k Otíčkovi Solnařovému, kde jsem se ptala, jestli si můžu troufnout, stoupnout před lidi a přednášet, když to nejsou studenti a když to má být duchovní tematika. No on mi tenkrát řekl, no když ne ty, tak prosím tě, kdo to má za tebe udělat. Ještě se na mě tak trošku jako ne sice obořil, ale jako teď to je samozřejmý. No tak jsem tam šla, no a od té doby se to vlastně rozvinulo, takže tam jsem přednášela několikrát a protože se ty posluchači tam nevešli, tak jsem si sjednala místo v divadle, no a pak už šla jedna věc za druhou. Zůstala jste teda jenom na úrovni těch přednášek nebo těch seminářů? Teď mířím k té vlastní terapeutické praxi. Tu terapeutickou praxi jsem dělala vlastně už asi 30 let, dneska už 30 let, 20 let a právě to byl pro mě ten problém utajit ty vědomosti, které z toho mám, které mi z toho plynou. Občas je sice těm lidem říct, jakoby podstrčit, aby mě teda v té bartolomějský neměli víckrát, ale přitom, aby ty lidi pochopili, že je tady ještě něco jiného, než jenom to, co se jim předkládá. Takže pak už jsem v tom pokračovala víceméně veřejně. Prací, takže to bylo takové hodně náročné. Což je další život. Mohla byste nastínit i tento příběh? Jak jsem k tomu prakticky nějak přišla? No tak tím, že jsem studovala to, co jsem studovala a v blízkém příbuzenstvu jsem měla chlapce, který trpěl těžkými depresemi a já jsem si říkala, toho chlapce z toho musím přeci dostat, psychologie k něčemu musí být. A když dělám tu mystickou cestu, tak to nějak spojím, protože mě díky té mystické cestě se vlastně odstraňovaly jako všechny těžkosti. Nemyslím ty těžkosti životní, ale těžkosti psychické. Nějaké ty úzkosti, strachy nebo něco takového, to prostě mizelo. Odbourávalo se to. Takže jsem si říkala, to dítě, když na to půjdu touto cestou, přes pomoc toho vesmírného komputeru, tak se mu určitě musí pomoct. Terapeutickou metodu návratu do minulých životů rozvinula Marta Foučková v 90. letech, ale první pokusy začaly už dříve a přinesly překvapující poznatky. No tak jsem s ním udělala sezení. No a to sezení pro mě tedy byl takový malý zázrak, protože jsem šla tak ještě kousek a posouvala jsem ho teda až ještě před ten rok, si to vybavíš, určitě si to vybavíš. A on si vybavoval. No a teď si vybav si v mamince, protože to jsem zase věděla z jiné literatury, že i to je možné. Tak si v mamince, prosím tě, vybav si té mamince. Pláču. Pláčeš? Dobře. A proč pláčeš? No, protože odešel, nechal nás tady bez prostředků a strašně pláču. A já jsem si uvědomovala, že on vlastně v té matce pláče. To dítě je schopné v matce plakat. To znamená, tak jdi ještě hlouběji, jdi, protože jsem hledala ještě, kde to jako vzniká, nebo kde to začalo. No a on najednou stojí u okna, říká, no stojím u okna, dívám si ven a taky je mi do pláče, protože je venku šero, jsem tu sám, všichni mi umřeli, teď si říkám, teď mu nikdo neumřel. Jak to? A on říká, no teď už jsem starý, a kolik ti je? No přes 80. A jak vypadá ten byt, tak pro mě to byl takový šok, kde se mi najednou nachází. No on popsal interiér, tady knihovna, tady stojí hodiny a tak podrobně všechno, že jsem si říkala, no to si nemůže vymýšlet. No a co děláš dál? Teď jdu ke stolu a čtu si. Můžeš mi něco přečíst? To on čet a bylo to hebrejsky. Jsem věděla, že ten chlapec nikdy tu hebrejštinu nemohl znát.
No a teď jsem se dověděla něco ještě z toho života a vyvedla jsem ho teda tak vrať se zpátky, jsem měla obavy, aby mi tam v tom baráku, v tom bytě nezůstal. Byl naprosto mimo sebe nebo částečně při sobě? Ne, Jak to bylo s jeho vědomím? Ne, naprosto byl ve vědomí, protože já jsem ho měla vlastně na sebe napojeného přes tu mystickou cestu. A tím, že já jsem ve vědomí, tak on samozřejmě byl také naprosto ve vědomé fázi. A když jsem ho vrátila zpátky, tak jsem se ho ptala, aby mi to teda... No, on mi to všechno zopakoval přesně, jak to tam viděl, co tam všechno bylo. Ještě mi řekl nějaké detaily k tomu, které mi v té chvíli nevyprávěl, ale které si přenesl. No a tak samozřejmě jsem hned zběžela k panu inženýru Solnařovi, aby to posoudil, protože jsem nevěděla, co se dělo. A on říkal, no dostalo si se do minulého života, to není nic zvláštního, to se děje. Až budeš dělat mystickou cestu dál, tak to se tam můžeš podívat sama do svého minulého života. To je normální. Ale sám jsem překvapen, jak je to tam se vším, že ten člověk může i číst, že si pamatuje i ten jazyk, který čte. No a tak ještě s tímhle chlapcem jsme pak pracovali jindy, v jiné době, takže jsme se dostali do Alexandrijské knihovny, dostali jsme se do Egypta, do Faraonovy hrobky, prošli jsme zasvěcením. Byly to opravdu zvláštní, krásné chvíle a krásné výlety, které byly i pro mě obrovským darem. Nejen od tohle člověka, pak jsem dělala těch návratů víc a chtěla jsem si ale ověřit, jestli ti lidé si sledují opravdu svoji vlastní kolej, svoji časovou kolej a jestli jim to třeba nějakým způsobem já nesugeruju, protože já třeba jsem to mohla číst někdy a teď jsem to tam naordinovala. Takže moje obě děti mi dovolily pracovat se sebou. Jsem jim za to neuvěřitelně vděčná, protože jsme prošli samozřejmě i to jejich těhotenství a já jsem si mohla ověřit, že si nevymýšlejí, protože má paměť natolik je dobrá, že jsem si velice dobře vybavovala situace, které oni popisovali. Čili vy tyto informace pokládáte za evidentní, za pozitivní, za prostě pozitivní fakt. A pravdivé. Pravdivé, za fakta. Ne, pokládám, ale jsem o tom 100% přesvědčená. Protože jsem si to právě mohla, jako matka, kdybych byla muž, tak jako bych se mohla tak trošičku zase třeba i mýlit, jo? Že bych si říkala, no dobře, tak ta maminka je nějak ovlivnila nebo něco. Ale tohle já jsem jednoznačně věděla, co jsem v té době prožívala a co oni prožívali se mnou. Takže mohou všem rodičům dát vzkaz, že to jejich dítě od početí až do narození s nimi jednoznačně všechno prožívá. Všechny myšlenky, pocity, všechno. Já bych se ještě vrátil k tomu vašemu chlapci. Po té terapii ulevilo se mu? No, my jsme těch sezení dělali několik a já si myslím, že kdybychom je asi bývali nedělali, že by na tom byl daleko hůř a myslím si, že ten jeho život se změnil natolik, že pak mohl udělat vysokou školu a že si dneska docela dobře vede v životě. Vy vlastně říkáte, že člověk proto musí být připraven i duchovně a pokud není, tak tato 13. komnata je nebezpečná. Ona je nebezpečná i v pohádkách. On ten život je jakoby pohádka, ale když už dojdete k tomu světlu, tak tu 13. komnatu, když otevřete, tak vlastně už vás ani nezajímá, co tam je. Vy už si na to posvítíte a říkáte, no tak dobře, tady tohle, teď už to vím. Teď je to jasný, teď to vyplývá ze současného života. Ale pokud ten člověk to nepřijímá z nějaké té hloubky času, se podívá do té 13. komnaty, když už jsme to tak nazvali, tak z toho může být zděšený, nebo mu to může poškodit, nebo se s tím není schopen vyrovnat.
zkušenosti s hlubinou terapií a se svou duchovní praxí shrnula Marta Foučková do 2 knih, které se staly v oblasti duchovní literatury bestsellery Já a já jsem. Líčí v nich a komentuje výlety do minulých životů a nabízí čtenářům duchovní pohled i vhled zmírňující lidské utrpení a probouzející v člověku pochopení i cit pro vyšší řád věcí. Mám ještě asi 500 dopisů z roku 93, 94, kdy jsem měla nějaký pořad v televizi. Já jsem ty dopisy absolutně nestihla otevřít, přečíst a odpovědět. Odpověděla jsem asi na 800, ale těch 500 mi tam prostě zůstalo. A když jsem se teď k tomu v poslední době vracela, tak jsem říkala, no teď už to nemá vůbec smysl, protože ti lidé jsou jinde. Pokud mě hledali, tak mě našli a je zbytečné jim odpovídat. A tak nějak jsem se smířila s tím, že mi odpustí. Vidíte, teď se dopouštíme něčeho podobného, i když televize není to též, co Český rozhlas 6, to je pravda, takže těch dopisů nebude 500, ale možná, že nějaké budou. Tak já to si udělám tak, že všechny lidi, kteří by chtěli se sebou něco udělat, bych odkázala především na literaturu, že bych doporučila nějakou opravdu dobrou literaturu, kterou by si mohli přečíst. Můžu doporučit Elizabeth Haich Zasvěcení. To je úžasná kniha, která také otevře mnohým oči. No a pokud by se se mnou chtěli nějakým způsobem skontaktovat, tak ať přijdou na seminář nebo na nějakou přednášku. Teď už individuálně, já se přiznám k tomu, že je to pro mě hrozně složité a nestíhám. Takže ani už ty návraty nedělám zpátky, akorát ve výjimečných případech, kdy přijde někdo z příbuzenstva, taková nějaká vazba tam, tak nemůžu odmítnout. Já si docela dobře dokážu představit, že i pro vás tyto výlety jsou velice náročné psychicky, protože vy se musíte nějakým způsobem spojit. Já se musím prolnout. Já tím, že se prolnu, což jsem ze začátku nevěděla. Já jsem to s tím člověkem vlastně prožila tak, že jsem to s ním viděla. Jako film někdy o vteřinu dřív, ještě než to viděl on. Někdy jsem viděla ty obrazy já, on je neviděl, což teda jako jsem si říkala, no tak to je dost velký horor, aby si nemyslel, že mu to sugeruju, tak jsem si i dělala takové trošičku průzkumy toho, ale nesugerovala jsem nic. Takže já tím, že s tím člověkem to prožiju, tak vlastně musím potom večer nebo druhý den tu energii zase, tak ona přichází rychle, ono to stejně protéká, ale stejně fyzicky tam třeba někdy sedím 12 hodin, nenajím se, nenapiju, jenom jsem s tím člověkem, takže je to náročné, nebudu říkat, že ne. Jaký máte vy vztah k tomu, čemu se říká zlo? A teď obecně od toho v partnerských vztazích až k tomu celosvětovému. Je to zlo k něčemu dobré? Mistr Solnař na to měl jednu takovou krásnou teorii. Ten, kdo ti škodí a působí ti utrpení, ti vlastně pomáhá. On ti vlastně dává obrovské dary, protože on sám si to jednou protrpí. Protože to je bumerang, jo? To, co ti dělá teď, tak on se jednou do té situace dostane, ať už teda, že mu to vrátí někdo jiný, když ty mu to odpustíš, nebo se mu to vrátí v jiné podobě, ale jednou se mu to teda vrátí. Takže o to se nemusíš starat. Ty mu to normálně pořád jenom odpouštěj a přes něj se uč to dobro. Uč se pokoře, trpělivosti, lásce a milovat nepřítele, což je teda to nejtěžší. Ale jako přes tuhle tu teorii a přes to, kdy jako znáte celý takový ten duchovní potenciál, který se vám nabízí, tak to tak nějak jako člověk dokáže, nebo dá to práce, ale dá se to dokázat. No jo, ale asi vůbec nejtěžší je to setkání se zlem v sobě. Na to vám řeknu právě to, co bych si strašně moc přála. Aby obrovská armáda lidí, všichni, kdyby to tak šlo, pracovali na té duchovní cestě nebo se vydali na tu duchovní cestu. Protože postupně, tak jak se sebou pracují a chtějí poznat sami sebe, teda ten svůj božský střed, ten svůj božský potenciál, tak aby v něm všechny tyhle ty negace dokázali rozpouštět. No dá to práci, proto taky se říká duchovní práce, že jo, neříká se jenom duchovní cesta. Úplně poslední otázka. Věříte v anděle? No podle toho, co si představujete pod pojmem anděle. My máme ochranné bytosti. To můžou být rodiče, kteří odešli dřív a milovali nás a milují nás dál a už si v tom vesmírném světě v nějaké té
astrální rovině, už si odpočinuli a mohou nás doprovázet. Jsou to světelné bytosti. Pokud budete dělat někdo z vás mystiku, tak je můžete i vidět. Můžete je vidět jako světlo, můžete je i slyšet, vnímat tím vnitřním sluchem, ale určitě to nejsou bytosti, které mají křídla, kterými šustí. Samozřejmě malíři je museli nějak odlišit, takže jim namalovali křídla, ale nejsou to žádné bytosti s křídly. Jsou to bytosti, které nás doprovázejí. Jsou to pomocníci toho vesmírného počítače. Lidé, kteří vidí jen labyrint tohoto světa a svého života, v něm mohou snadno zabloudit. Marta Foučková k nim rozhodně nepatří, i když nevěřících Tomášů bylo je a bude stále dost. A možná je to tak i dobře, kdo ví. Pořad Pamětníci vysíláme, milí posluchači, každý týden v nedělní premiéře a čtvrteční repríze na stanici Český rozhlas 6. Dnešní část rozhlasového cyklu Osudů, které nesmí být zapomenuty, pro vás připravili režisérka Hana Vohrysková a zvuková technička Dana Pohnánová. Ze studia vás zdraví a těší se příští týden opět naslyšenou Milan Hanuš.